Ahoj, vítám vás u dalšího videa z koňské hry, kterou na mém kanálu ještě neznáte. Jmenuje se Horse Shelter. Já mám osobně teda demíčko, což je neúplná verze hry. A to z toho důvodu, že nevím, jak hra bude vypadat, jak se mi bude ovládat, jak se mi bude líbit. Kdyby náhodou se mi nějakým způsobem líbila, nějak mě okouzlila, tak by jsem si ji koupila v plný verzi, ale teďkon v tuto chvíli se podíváme na demíčko. Demíčko můžete najít na Steamu, je zadarmo, takže si tohle, co teďkon si zahrajeme my spolu, tak si můžete zahrát i vy. No a v dnešním videjku zdravím Áďu, zdravím Míšu a jejího koníka Suerta Chica, doufám, že to říkám správně. Zdravím Janu, zdravím Olu a zdravím Endisek. Tak, vypadá to asi, řekla bych, jako DayZ-ko, tamhle jde auto. Tamhle se mrská textura. Vypadá to jako DayZ-ko, když bylo ve vývoji. Tohle je teda Sofia, se kterou si máme popovídat. OK, máme tady nějaký ovládání vlevo, máme nahoře peníze, máme to teda na úkoly, vpravo máme den a čas. Vypadá to zajímavě, se myslím, takováhle hra nějaká by se mi líbila, jen kdyby měla teda hezčí grafiku, mám to na Epic, jo, jen tak mimochodem, takže toto je nejhezčí grafika, co v té hře můžete nastavit. Sofie, máš ve schránce poštu. Dobře, pojďme si popovídat se Sofií. Sofie, Elčko, Anna. Já nejsem Anna, ale OK. Můžeš mi říkat klidně ano. V pohodě. Tak. Já to tady teda vyklikám, číst si to úplně nebudu. Tyjo, Sofie, lítaj vlasy. Kaž to tamhle, nějaká ohrádka. Jdeme do... Aha, dobře, zajímavé. Jdeme do koňského hangáru. Já myslím, že hangár je pro letadla, ale v pohodě. V pohodě. Někdo si koně dává do stájí, někdo je má v hangáru. Můj ty bože. No zatím upřímně, jako mně se grafika se mi nelíbí, popravdě. Ten kůň je taky nějaký kriplavý, on vypadá jak dinosaurus. Podívejte se na ten krk. To má nádor, nebo co mu je? Sofie, ty máš ty koně nějaký nemocný. Dobře, tak se Sofie, dobře, tak pokecáme si se Sofie ještě jednou. Takhle, styl hry se mi líbí. Líbí se mi takhle, že tam máme ty peníze, líbí se mi, že takhle jakoby tu máme nějaký questy, takhle. Ale co se mi fakt jako nelíbí, je ta grafika. Proč vypadám jak nějaký dědek zahradník? Hele, už žere. Už žere dinosaurus. Uši mu naskočily, on neměl uši. Nebo se mi to zdálo? Pane bože, to zas uvidím až ve střihu. Máme nakrmit i Sunshine. Pick up. Jo, máme nakrmit oba dva. Dobroš, nakrmíme oba dva. Zatím jako ta grafika se mi nelíbí, takže jestli je hra ve vývoji a teprve se nějak jako časem ještě nějak zhezčí, tak by jsem o koupi přemýšlela. V tuto chvíli aktuálně spíš ne než jo. Každopádně máme checknout Sunshine, tak já nevím, jak přesně mám checknout. A tady je check. Aha. Ale jako vypadá ta hra zajímavě. Kdyby byla fakt v hezčí grafice, tak jsem z toho nadšená. No, tak co máme? Jo, aha, to už jsme to čekli. Počkat, tak to pardon, tady čekneme tohle. Pick up saddle. Sedlo, tam je micák. Sedlo, kde je? A, to je sedlo. Sedlo, westernový, OK, to asi nebude úplně můj žánr. A máme to hodit na North Stara, takže North Stare jedeme ven. Tak, dobře. A, počkat, jak jako odpočítávání mi nedělej. Ačko, Dčko se zatáčí, jasně, tam máme nějaký skóre. Můj ty bože.
ten kuň se hrozně je takovej, já nevím, takovej, no vypadá to příšerně, musím uznat, tato hra. Vypadá to, já nevím, no, jako, opravdu by to chtělo jako hodně jako graficky přepracovat. Může kamera by using a rose hold cleaning. Máme cleaning. Aha, šipkama se otáčí, takže takhle. Vyčistíme teda koníka, ano. Ty kostičkový kapičky jsou velmi zvláštní. Ježíš Maria. No, je to zvláštní, nebudu vám lhát. Pane bože, sorry koně, já jsem ti pocákala hlavu, já se omlouvám. Dobře, teď ho vysušíme. Ach jo. Tak jo, máme si znovu popovídat se Sofií. Sofií mi zmizla tamhle. Tak ona si šla domů. Já tady vole makám. Jako ta grafika by mohla být hezčí. Myslím si, že v dnešní době už jsou ty hry fakt jako na úplně jiný úrovni a myslím si, že by no, představovala by jsem si lepší grafiku. Tak, máme jít do starého toho. Aha, tamhle je. Do starého, že tam vypadlo, jak se jmenuje, stodola. Do starý stodoly jdeme. To vypadá spíš jak nějaký vrakoviště nebo smetiště, pane bože, co? Oh! Jo, počkat, no fakt, já ti tady budu uklízet, ty vado. 311 odpadků mám. Já to si srandu, já nebudu sbírat 311 odpadků, že ne. Jako, neříkejte mi, že je demíčko o tom, jak já jí tady, tyjo, uklidím stodolu. Jo, mám moc odpadků mám. Počkat, kam to asem. Ježíš Maria. Já jsem chtěla jezdit na koni. Ne, jí tady, no to si děláte prdel. Fakt jako po 20 budu uklízet. Já jsem si chtěla jako zahrát hru, kde si zajezdím na koni. A ne, že tady budu, ale počkat, dostávám prachy. Dostávám prachy. Jo, už toho mám hodně. Počkat. Teď, když hodím těch dalších 20. No to dostávám hodně málo peněz teda. No tak jako toto, já to tady asi prostřihnu lidi, protože jako, fakt jako tady budu týden uklízet odpadky. Takže až to tady vyčistím, tý lenivý čupce, tak se vám pak ozvu. OK, tak nedokončila jsem to celý, ale hodilo mě to automaticky do postele. Takže, nevím, tady teda si můžeme nastavit očividně nějaký ten čas, kdy budeme vstávat. A Zetkem teda jdeme spát, takže dobrou noc. Tak, dobré ráno, jdeme Ečkem teda ven. Máme si popovídat se Sofií. A takhle ten pokoj, jako nevypadá graficky úplně nejhůř, ale ta krajinka a ty koně vypadají fakt jako katastrofa. Tak, Sofií, uklidila jsi to, prosím, doufám sama, já už nechci pokračovat. Ona se vždycky tak prudce zvedne, že ty vado vypadá jak čarodějnice, ty vlasy můžou uletět. Tak, jdeme opět do hangáru, nastartovat to letadlo. Máme opět klasicky nakrmit, postarat se o koníky, víc se na tady... No hele, dochází ti seno, děvče. Tak, nakrmíme, zase hodíme na Northstara a předpokládám, že budeme dneska už i klusat třeba. Furt krokujeme. Stále krokujeme, ale tyjo, vypadá to... Za prvý sedím na něm hrozně, nevím, nejsem koňák, jo. Nemám ani nohy ve třmenech. Ten kůň je takovej jako... Myslím si, že na moji osobu moc maličkatej, nevím. Chodí tak jako postiženě, já nevím, já fakt nevím, já vůbec nevím, jaký mám z té hry pocity, zatím jako dost smíšený. Zatím teda nejsem ve fázi toho, že by jsem byla jako přesvědčena, že si tu hru chci koupit, jo, takže asi tak. Každopádně mám tam ještě nějaký další hry na zkoušku. Co dál?
Počkat, my jedeme znovu? Ježiši Kriste, ono už to běží. Ono to... Oh, můj bože. Oh. Ono je rychlej. No tak toto já nevím, tyjo. To je... Jestli toto má být klus, tak je strašně rychlej, tyjo. Dobře, ale prošli jsme. S bodem navíc. Tak, Sofie, já to nejsem si jistá, jestli mám potenciál. Každopádně jdeme teda koně znovu umít, což asi teďkon vystřihnu, protože už jsme to jednou viděli, ty kapičky kostičkový, takže úplně nemusíte vidět znovu, jak čistím koně, je to taková opakovačka. Tak, teďkon máme koupit jídlo pro koně. Máme to koupit přes počítač, počítač jsem viděla doma, takže jdeme tam. No, nevím, schválně mi napište do komentářů, jak se líbí hra graficky vám a celkově, jak by se vám líbila hra takhle, kdyby tato hra měla lepší grafiku, jak by se vám líbila. Já určitě s lepší grafikou bych byla nadšená a... OK, tak e-mail. Aha, tady. Přes e-mail se objednávají. Dobře, objednej jich 10 pro mě za mě, sen. Tak, vypneme. Objednali jsme Collect the Trash. No, já zase nechci. Kdyby ta hra měla jinou grafiku, tak by jsem do toho šla. Protože mě se líbí takhle, jakože plnit nějaký úkoly, starat se o ty koně, třeba je trénovat a tak, jezdit třeba takhle tou krajinkou. Ale ta grafika fakt jako mě dost odpuzuje od toho. Tamhle vzadu je auto. Takže těžko říct, každopádně teď to mám zase za úkol sbírat teda odpadky, takže já to zase střihnu. Tak, máme tady nový den, odpadky jsem ještě stále nestihla uklidit všechny, protože mě to vždycky prostě pošle do postele automaticky, asi přetahuju čas. Každopádně máme jít zase ze Sofie do hangáru nakrmit a tak, takže zase za chviličku, až pojedeme, asi spíš, tak to zase ukážu, protože tady to krmení a tak, to je prostě furt stejný a je to prostě nudný, otravný, takže tady si vezmeme koupený seno. Tak, máme tady další trénink. OK, opět asi klušeme, nevím, jako přijde mi, že to má být klus, ale přijde mi ten klus strašně dlouhý, rychlej a hrozně na mě zbrklej, protože se absolutně netrefuju. Do těch, tyjo, toto je fail, 98, ale bože. No, to se mi nepovedlo, ale OK. Tak, co dál? Dobře, máme tu ještě další nějaký trénink. Asi cval už budeme mít. Pane bože, no tak to zapomeň, že já tady se budu trefovat. No tak toto, co je? Ježiši, no to ne, to já nejsem zvyklá na takovýhle plašana. No to byl fail. Ježiši Kriste. No to vůbec nebyl good job. Dobře, střih. Tak jo, koníka jsme vyčistili, opět máme pokračovat v odpadcích. Je to fakt záživná hra, musím říct. Jestli to demíčko bude o tom, že ji tady vyčistím takhle stáj a bude konec hry a já jsem si zahrál takhle na ten trénink, tak tyjo, budu naštvaná. Tohle to vůbec není záživný demíčko, upřímně. A fakt jako jsem čekala, že se tady budu prohánět na koních a rozhodně jsem nečekala, že se tady jako po dvou trénincích budu 6 hodin sbírat takhle jako odpadky. No, dobré ráno. Upřímně už mi ta hra přestává bavit. Je to čtvrtý den a fakt mě to nebaví. Oh, dneska už tu máme i skoky. OK, teď už mě to začne bavit asi trošku víc. OK. A... Viděli jste to? Je ten epický skok. Jo, viděli jste ho? Já chci ještě prosím skoky, protože toto mě bavilo. A teďkon, OK, teďkon teda budeme asi trénovat, předpokládám, na jíždění. Já si tu najdu takhle, tu prdím. Jo, počkej, vlastně já jsem... Je! Yeah! To bylo špatný, to bylo velmi špatný.
To fail, ano, to uznávám, to uznávám. Ještě, ježiš, ještě jednou, no ty vole. My musíme se držet v těch bublinkách, no, já nemůžu, jak jsem si předtím najížděla takhle skřivá. Ops, dobře, tak to bylo. No to ne, já to nedám, to je hrozně, ten kůň je strašně splašený. Co to po mně chce? Co to po mně chce tady, jako, co mám dělat? Mám jako jet znovu, nebo halo, co mám dělat? Nemělo to být fail? Dobře, pojďme znovu. Mně se to rozbilo? Já jsem tu hru rozbila. No, hele, já nevím, no, já jakoby... já jsem tu hru úplně jako rozbila, teď už mi ani nezatáčí. OK, já by si myslím, že bychom to mohli ukončit. Protože tato hra je hodně divná. Vzhledem na to, že tady není ani třeba pokračovat, je tady čistě new game a opravdu nemám v plánu to začínat jako celý od začátku. Tak si myslím, že je ideální čas to ukončit. Hra je teda ve vývoji. Teďkon, až mi došlo, že tam je dole napsáno alfa. Hra je ve vývoji. Zkusím ji zapnout někdy, až na ní zapomenu a zase se na ní vzpomenu. Za 30 let. Jestli, jak pokročila. Ale teďkon v tuto chvíli je to za mě obrovský ne, ať už po grafické stránce a i nebo tý hratelný. Ten kůň je hrozně splašený na mě. Nedá se ani v průběhu toho tréninku zpomalovat, aby jsem si třeba po té trati, než dojedu k té překážce, najedu si na ní správným chodem, třeba zpomalila. Je to strašně splašený na můj vkus, takže za mě teda ne. Každopádně, kdybyste si tuhle hru chtěli vyzkoušet na Steamu, je zdarma tato demoverze, kdy bude celá plná verze, to ještě nevím, nevšimla jsem si, že by to tam bylo oznámeno, ale prý to oznámí, takže si zatím můžete hru dát na seznam přání a jakmile vlastně hra vyjde, tak by vám měl přijít e-mail. Já se s vámi dneska loučím, napište mi váš názor na tuto hru v této fázi. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte vidět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám videjka, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s vámi dneska loučím, mějte se krásně, ahoj.